Co? Ne, já to poznám, že děláte takový ty žirafí pohyby. Nevidíte, nevidíte, nevidíte. Tak, Michale, hraje nějakou roztomilou romantickou píseň. Pokojí srdce pořád plane dál. Počkejte, to je. Připadám jako já mám takový trošku jako flashback a je to jako mami, budou ještě v dívance. Myslíš to takový to, že první řada si uvědomila, že byla být největší chyba, že si to první jako není to špatný, ale ten korek na ty stěch. To mě nenapadlo, že jsou to špunty z těch lahví, teď mi to došlo. Jsem pak já, Patrik, může být problém. Jsem 13 letá, dobře vidíte, co? Ať přijdu domů, já bych okamžitě mohl být nacistou, já už to vědu. Já hodně trpím nacisty totiž. No, ne, ne, teďka úplně hrubá hra, to divadlo. Stává se na 200 první repríza, Jirka dostal slinu, z 20 let, šelový divadlínka. Já tady se můžu postavit na nohu. Jsem 13 letá, dospělá dívka Fagy, uprostřed zapráské dětskýho pokojíčku zapráskaně. Fagy! Rodiče! Aj, sakra, poznala nás. Fagy, chtěli jsme ti říct, že za tebou někdo přišel? Zapráskaně hlavně, aby to nebyl Patrik. Ano, ano, je to Patrik. Fagy, to jsem já, tvůj 15-letý chlapec Patrik. Já vím, já jsem tě poznala. Víš, Fagy, já jsem si říkal, jestli bys nešla na rande. Na rande? Běž první. Zapráskaně, Patrik měl nějaký balíček. Zapráskaně, říkali jsme si, že si k Vánocům nebudeme dávat žádný dárky. Zapráskaně, vofláká mu ten dárek od držčku. Fagy, jsem duch dospělosti. Neoflákávej blížnímu svému dárky od držčku. Není to dospělácké město. Dospělí lidé se mají navzájem rádi, navzájem si dávají dárky. Běž a dej Patrikovi taky nějaký dárek. Za práskeně, ale co? Tak já nevím, tak mu dej třeba tohle. Tequila v komickém balení, no to ne. A víc nevím o TC. Tak třeba. Barbínu v nadživotní velikosti. Jo, bude chodit s barbínou místo se mnou, no. Tak já nevím, tohle. Jo, to je dobrý, to si nechám. Fagy, kniha je dobrý dárek. Neurazí, potěší, zahřeje. Zapráskaně, ale knížek je strašně moc, tak jakou? Jakou knížku byste dali Patrikovi? Jakou knížku byste dali třeba k Vánocům komukoliv, jakou knížku? Malýho prince. Ne, Patrik má radši vyšší princip. Nějakou jinou knížku. Dospíváte muže. On právě, tam je trošku problém s tím, že Patrik neumí zpívat. Takže on nikdy nedospívá, jo? A jak neumí zpívat, tak zpívá pořád. To znamená, že nikdy nedospívá. Něco dalšího? Nějakou jinou knížku. Vinetua. To je jako, na Vinárnu to je výborný titul, Vinetua to je skvělý. Ne, to je hodně málo, to není korektní.
Ještě něco máte? Kamasutru. To jsem čekal. To je zvláštní. Že vždycky řekne někdo kamasutra, jo? Kam až šutra, ne. A co takhle Slavík a růže? Slavík a růže, a to je dobrý titul, navíc Patrik je ornitolog, to by ho mohl natchnout. A Foggy vyráží na své první rande se svým prvním chlapcem. Detail Patrika pro nás. Detail, ale to je velký. Ahoj Patriku, ahoj Foggy. To jsem já, tvůj 15letý chlapec Patrik. Já vím, já jsem tě poznal. Ale Foggy, to jsem já, jsem Patrika. Těším se. Donesla jsem ti dárek, je to knížka. Díkaz, literatura, to žeru. Helka, ty mě dej ten balíček, co si táhnul. Jaký balíček? No ten balíček, co si táhnul. No takhle, to nebyl dárek pro tebe, to bylo cukroví pro babičku od našich. Až Patrik asi tak za 3 vteřiny dostane kopačky. Odpočet. Nechci tě! Půjde domů. Úplně smutný, úplně sám, cestou si přečte Slavíka a růži. Nebude vědět, že stejně dobře se mu mohl táhnout, dospíváme v muže. A doma si to přečte a řekne: Foggy, to bylo to nejromantičtější děvče, jaký jsem kdy potkal. A to se šeredně splete. Jsem Foggy!